Dobrý den, přátelé. Dnes je 21. září, což znamená, že do konce roku nám už chybí pouho pouhých 101 dní a svátek má dnes Matouš, což je prastarým biblickým jménem. Muž jménem Matouš má být dle významu svého jména doslova darem z nebes. Významově je shodné se jmény Matěj či Matyáš, a také staročeským jménem Božidar nebo jmény Jonatán a Teodor. Jméno se jako Matouš užívá i ve slovenštině. Němčina zná jméno jako Mateus, ruština jako Matvej, maďarská podoba jména je Máte, polská Mateuš. A ještě dodám, že mužské křestní jméno Matouš nemá žádný ženský protějšek. Se jménem Matouš se setkáváme již v Biblii, v Evangeliu podle Matouše. Mužské křesní jméno Matouš má hebrejský původ. Vyvinulo se z hebrejského mátit jach, stejně jako jméno Matěj nebo jako archaická podoba Matyáš. Jméno se z hebrejštiny překládá jako dar boží či dar od Boha. Toto jméno nosí 5362 lidí a je tudíž na 214. místě, a věkový průměr je údajně 15 let. Spolu s Matoušem dnes slaví své jmeniny i Mirela a Debora. A k tomu ještě přidám, že dnes je Mezinárodní den míru, což by měli vědět zejména ti, kterým tak chutná válečný konflikt na Ukrajině a nejen tam. Jenže dnes je také Mezinárodní den Alzheimerovy choroby, což ovšem vyvolává domněnky, že ti před chvílí jmenovaní touto chorobou trpí. No nic. Tak teď se pojďme na skok podívat do historie. V roce 1109 neznámý jezdec zavraždil oštěpem knížete Svatopluka Olomouckého z rodu Přemyslovců. V roce 1427 byl učiněn společný zápis velkých obcí tří pražských měst o slavení jediného posvícení vždy v první neděli po svatém Václavu. Roku 1620 v průběhu českého stavovského povstání císařské vojsko vedené Baltazarem Maradasem začalo obléhat Třeboň. V roce 1938 vyslanci Anglie a Francie požádali ultimativně prezidenta Beneše, aby vláda změnila svou negativní odpověď na anglo-francouzskou notu. Vláda pak vyslovila souhlas s navrhovaným odstoupením území tzv. Sudet Německu. V roce 1962 byla premiéra legendárního českého animovaného hraného filmu režiséra Karla Zemana Baron Prášil. A teď zase mimo kulturu. Roku 1968 v Československu začal pětidenní pracovní týden, kdy soboty byly až na výjimky volné. V roce 2010 proti snižování platů ve státní správě až škrtům demonstrovalo 40 tisíc odborářů v Praze na Palachově náměstí. Například policisté, vojáci, hasiči, zástupci školských odborů, zdravotníci či úředníci. Doufám, že tehdy ty demonstrující počítali seriózněji než dnes. No a mám tady zase počase pranostiky a dokonce deset. Je doba tak vám nabídnu jen tři, nebo spousta z nich se opakuje, tedy jinými slovy se opakuje. Takže ta první, Jaké počasí dělá svatý Matouš, takové potrvá čtyři neděle. Druhá. Jeli na svatého Matouše pěkný den, mají vinaři naději na dobrou sklizeň. A třetí. Po svatém Matouši. Čepici na uši. A k pranostikám patří ještě teplotní rekordy, které jako obvykle jsem nalezl v chytrých knihách pražského Klementína. 1,7 stupně Celzia naměřili v revolučním roce 1848, což bylo minimum, a maximum pak v roce 2003 bez jedné desetiny 30 stupňů Celzia. Tím jsme se dostali na konec úvodu a monitor se vydává na svou 54-minutovou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme na Ukrajině. VZGLIAD RU AFU U KLEŠČEJEVKY SKLAMALI ELEKTRONICKÉ MAPY Ruské ministerstvo obrany oznámilo, že nepřátelské útoky u obce Kleščejevka byly odraženy. Tímto způsobem byla vyvrácena tvrzení šéfa kievského režimu Zelenského o dobití této osady. Proč se Kleščejevka a sousední Andrejevka staly v poslední době centrem prudkých bojů a mají nějaký strategický význam? Nyní jsou vlastně jak Kleščejevka, tak Andrévka Schrödingerovými vesnicemi. Andrévka ani Kleščejevka už fyzicky neexistují. Kdysi byly v Andrejevce dvě malé uličky s typickými hrázděnými domy. Kleščejevka je o něco větší, jedna dlouhá a jedna krátká ulice. V současné době je to měsíční krajina, nezůstal tam kámen na kameni do té míry, že je nemožné, aby se tam útočné skupiny byt jen na chvíli uchytily. Tyto vesnice nikdy žádný význam, strategický význam, neměly a nemají a ani pro celkovou situaci na křídlech u Artemovska. Mimo jiné se jedná o slepou dopravní uličku, nejsou důležité pro zásobování města a boků, ale je nesmírně obtížné zásobovat jejich obranu, stejně jako střídat útočné skupiny. Všude kolem jsou bývalá pole kolektivních zemědělských podniků. Železniční trať Gorlovka Artemivsk, která se nachází několik kilometrů východně, je považována za přijatelnou obranou linii. V současné době ruské jednotky kontrolují severní se zničeným nádražím a východní část Kleščejevky. Všechny ostatní zbytky obce jsou v takzvané šedé zóně. Avdějevka je zcela šedou zónou. Ukrajinská strana považovala za propagandisticky nutné vyfotit se se svou vlajkou na pozadí ruin. Tedy doslova s vlajkou a rukama, protože to vedlo jen k zelenského rozpakům. Proč se o těchto dvou maličkých kolchozních vesnicích zmiňují biltény už řadu týdnů? Jsou to jen souřadnice na mapách a názvy vesnice používají hlavně pro snadnější pochopení, kde přesně je linie kontaktu mezi vojsky. Jde o schodu okolností. Ruské jednotky, zejména výsadkáři, postupující na západ během operace na osvobození Artemivska, se zastavili na litnii Kleščevka, Andévka, Kurdiumovka a dále nepokračovali. Z Artěmovska bylo třeba útočit západním směrem na Chasofjar, ale vzhledem k objektivním okolnostem nutnost střídat útočné jednotky, hlad po nábojích a požadavek znovu naplánovat novou ofenzívu, se fronta zastavila na úrovni, na kterou jednoduše došla. Frontová linie na tomto úseku byla shodou okolností téměř rovná, což se zdálo být atraktivní pro formování trvalé obrany. Nešťastná Kleštěvka a Andrejevka se tak staly první kontaktní linií a proto jsou neustále ve zprávách, zejména ze strany ukrajinských ozbrojených sil a kijevského režimu. Mimochodem, nepřátelská propaganda prakticky ignoruje události u Kupjanska, které by potenciálně mohly být mnohem významnější. Navíc oblast jižně od Artemivsku je pro případné útočné operace ruských vojsk málo použitelná. Oblast na západě je stejné, čisté pole bez jakýchkoliv silnic, což stěžuje zásobování útočných skupin. Ofenziva ruských sil v této oblasti je možná pouze v rámci hypotetického všeobecného přesunu západně od Artemiska jako zachování konfigurace frontové linie. Hypertrofovaná pozornost kjeřské propagandy těmto obcím souvisí s udržováním vnějšího obrazu proti ofenzívy. Zde bylo něco osvobozeno. Nejvyspělejší propagandisté si uvědomí, že to, co se říká, je poněkud konvenční, a tak to vše zabudovávají do složitějšího řetězce. Rusové se postupně začínají rozpadat. Konkrétní údaje zde nejsou důležité, důležité je zachovat informační pozadí. Je třeba vzít v úvahu, že po stranách kleštěvky se nachází několik výšin, které lze považovat za poněkud takticky důležité. Ve skutečnosti se kolem nich točí všechny pokusy o ukrajinskou ofenzívu. V současné době vlastní AFU jednu z výšin na západ od Kleščejevky a ruské síly vlastní všechny ostatní na východě, jihu a severu. Za nimi se nachází pravá železniční trať s náspem. A pokud je toto postavení považováno za důležité pro obranu Artemivska, pak se žádná peremoga nekonala. Situace s Kleščevkou a Andrejevkou v souvislosti s ukrajinskou protiofenzívou tomu nasvědčuje. Díky obrovským ztrátám na technice a živé síle mají nyní ukrajinské ozbrojené síly k dispozici šedou zónu vesnic, které se proměnily v prach. A ty se zase staly pytlem s ohněm pro AFU, která se několikrát týdně snaží střídat předsunuté jednotky, které tam utrpěly ztráty. A zde je třeba vzít v úvahu ještě jednu zvláštnost – rozdíl mezi otevřenými elektronickými mapami, jako je Yandex nebo Google, a starými papírovými mapami. Tyto elektronické mapy nezobrazují rokle a výšiny. To mimo jiné odpovídá na otázku, proč ruští důstojníci ze zvyku používají archaické papírové mapy a jejich počítačovou projekci. Faktem však je, že Britové se aktivně podíleli na plánování proti ofenzívy, a to tak, že studovali právě elektronické mapy oblasti na obrovských obrazovkách, existují odpovídající foto a video Zní to jako anekdota, ale je to čistá pravda. Zřejmě to byli Britové, kdo si nevšiml rokle u sousedního verbovoje a výšin u kleščevky a rabotina. Tyto rokle a výšiny na jejich elektronických mapách prostě nejsou a právě na výšinách u Rabotina je rozmístěno ruské dělostřelectvo, které neguje část doletové výhody amerických houfnic M777, jež mají ukrajinské ozbrojené síly k dispozici. A půjdeme dál. Rostislav Iščenko v překladu pro Novou republiku Kiril Budanov se vydal ve stopách Wilhelma Kanarise povede otevřený rozpor uvnitř kivské chunty k dalším vraždám? Kam západ postojkuje své ukrajinské loutky? Pohled do zákulisí politiky a tajných služeb. Admirál Wilhelm Kanaris byl šéfem Abwehru vojenské spravodajské služby nacistického Německa. Zároveň byl britským agentem a účastníkem spiknutí proti Hitlerovi. Mnohem dříve než ostatní nacističtí šéfové si Kanaris uvědomil, že válka je prohraná a od roku 1942 ve schodě se stejně chytrým šéfem zahraniční rozvědky bezpečností služby SD 6. oddělení RHA Walterem Schellenbergem začal hledat možnost uzavření separátního míru na západě. Schellenberg se těšil Hitlerově přízni až do konce. Po válce byl odsouzen pouze za členství ve zločineckých organizacích NDSDAP, SS a SD. Ostatní obvinění byla stažena. Dostal 6 let, ze zdravotních důvodů byl předčasně propuštěn. Opravdu vážně nemocný byl od počátku 40. let. Zemřel ve věku 41. let v roce 1952. O Wilhelmu Kanarisovi se vyjadřoval v řele. Kanaris, na rozdíl od Schellenberga, který zemřel přirozenou smrtí, rakovina jater, takové štěstí neměl. V červnu 1944 byl odvolán z funkce a Abwehr byl rozpuštěn. V červenci 1944 po atentátu na Hitlera byl Kanaris zatčen a 9. dubna 1945 oběšen. Hitler ho přežil o pouhé tři týdny. Canaris mohl přežít, ale příliš mu záleželo na tom, aby v očích potomků vypadal v uvozovkách správně. A proto důvěřoval svým deníkům, vedeným v očekávání poválečného zveřejnění. V nich se svěřil s důležitými informacemi o svých stycích s britskou rozvědkou a se spiklenci proti Hitlerovi. Deníky se dostaly začátkem dubna 1945 do rukou gestapa. Vyšetřování, soud, odsouzení a poprava zabrali pouhý týden. Kiril Budanov, šéf vojenské rozvědky ukrajinské říše, je rovněž přítelem Britů a rovněž se stará o to, aby po něm zůstala památka pro potomky, a za tímto účelem aktivně spolupracuje s různými médii. Nedávno vyšel rozhovor s Budanovem v časopise The Economist. Již samotný fakt zveřejnění rozhovoru důstojníka zpravodajské služby v zahraničním tisku v době vojenských operací, kdy má zřejmě na práci něco jiného než rozhovor s novináři, by mohl vyvolat u Zelenského nelibost. Budanov však šel ještě dál. Jeho rozhovor byl zveřejněn jen o týden později než rozhovor Zelenského pro stejnou publikaci. Ani to však nestačilo. Budanov se v rozhovoru pouští do nepřímého sporu se Zelenským a zcela se zříká hlavních tezí ukrajinského vůdce. Technický pracovník přes všechnu romantickou aureolu, která obklopuje spravodajskou službu, jejímž úkolem je pouze schromažďovat informace a dodávat je politikům, kteří přijímají rozhodnutí, spochybňuje politický program svého vedení, důstojník oponuje vrchnímu veliteli. Pokud to není spoura, tak co to je? Budanov však nebyl začen, nebyl obviněn z Velezady a nebyl ani souzen. Starý rusofob Šufrič, který je známý tím, že podporoval Timošenkovou, když proklínala Rusko a požadovala, aby Rusové byli postříleni atomovými zbraněmi, je ve vězení. Jeho vina, jež už se změnila na vlasti zradu, je jeho podpis pod textem memoranda spolu Medvečukem o tom, jak lze bezbolestně realizovat minské dohody pro Ukrajinu. Kolomojský, který kdysi zachránil Dněpropetrovsk před ruským jarem, který financoval vznik téměř poloviny nejbrutálnějších nacistických praporů, které šly pacifikovat ruský Donbas který spoluorganizoval masakr v Oděse 2. května 2014 a který nakonec udělal Zelenského prezidentem, už také sedí ve vězení. Sedí mnozí. Někteří sedí proto, že by se upřímně mohli připojit ke spiknutí proti Zelenskému, pokud se takové spiknutí podaří zorganizovat. Jiní proto, že se jim nelíbí západní přátelé Zelenského. Pozor, nemluvím o těch, kteří bojovali proti režimu. Ti byli dávno zabiti, popraveni nebo vyhoštěni ze země. Nyní jsou vězněni nejen příznivci, ale i zakladatelé režimu, a to na základě prvního podezření, že se snaží soupeřit o moc se zelenským. A brzy je začnou zabíjet, pokud už je tajně nezabíjejí. A za takovéto situace projevuje Budanov maximální nelojalitu, a v Kijevě nikdo ani nedutá, jak je to možné. Ekonomist není časopis, kterému může průměrný důstojník, úředník ze vzdáleného Bantustanu poskytovat rozhovor podle libosti, dokonce ani za peníze. Pokud se časopis o Budanova zajímal, pak mu bylo doporučeno, aby se zajímal. Myslím, že Budanov na otázky novináře ani neodpověděl. V lepším případě mu dali přečíst své odpovědi. V horším případě je poprvé spatřil již otištěné. Rozhovor se Zelenským vznikl na základě jeho údajného náhodného setkání s Borisem Johnsonem, který se jaksi spontánně rozhodl navštívit svého přítele Vladimíra Zelenského v Kijevě. Boris Johnson odešel z funkce premiéra a z parlamentu, ale z politiky neodešel. Stále je jedním z nejsilnějších hráčů v konzervativní straně a aktivně bojuje proti vládě Ryšiho Sunaka, který se snaží revidovat základy Johnsonovy politiky, a to i na Ukrajině. Johnson se chce vrátit ke kormidlu a pokračovat v tom, co začal. Zelenský by nadšeně uvítal Johnsonův návrat na Downing Street 10, Johnson se totiž nejaktivněji zasazoval o vojenskou a finanční pomoc Ukrajině a požadoval zrušení všech omezení na dodávky zbraní kievskému režimu. Zelenský v rozhovoru kritizuje současné západní politiky, kteří nepomáhají Ukrajině s dostatečnou aktivitou a radostí. Dokonce je prý možné, že vůbec nevěří v konečné vítězství Kijeva. Zelenský tvrdí, že vítězství je nejen možné, ale že s určitým úsilím západu, zvýšenou pomocí a rychlejšími dodávkami zbraní není daleko. Zelenský vlastně hanobí post Johnsonův západ za to, že se vzdálil od zásad Borise Johnsona, za sobectví, že Zelenský zůstal s Ruskem sám, ačkoliv mu slíbili, že ho budou podporovat až do konce. Vzhledem k tomu, že veřejné mínění na západě sice už není Ukrajině tak nakloněno jako dřív, ale stále se ještě přiklání k její další podpoře, Zelenský vlastně podkopává Sunakovu pozici v podbízivé konfrontaci s Johnsonem. Není náhodou, že rozhovor byl načasován na Johnsonovu návštěvu Kieva. by se po běžném člověku chtělo, aby porovnal, jak dobře pracoval s Ukrajinou Boris a jak špatně jeho nástupci. Anglickému Indovi však musím složit poklonu. O rozhovoru Zelenského se zřejmě dozvěděl až v okamžiku jeho zveřejnění. Okamžitě však zcela správně vyhodnotil situaci a také okamžitě zareagoval. Aniž by Britové mudrovali, podepsali rozhovor jménem své loutky Budanova, který je plně pod kontrolou britské rozvědky a ve skutečnosti stojí v čele jejího strukturálního útvaru na Ukrajině, pracujícího pod jménem GUR Ministerstva obrany. Budanov je kopí Zelenského téměř dvojčetem stejně hloupý, ambiciozní a ctižádostivý. Možná je profesionální v podvratné činnosti a teroru stejně jako Zelenský v jeho estrádních výstupech. Oba nejsou nejlepší, nejsou to géniové ani talenti, ale ve své profesi jsou docela dobrý průměr, což je na Ukrajině, kde většina úředníků nerozumí tomu, čím se profesně zabývá, docela výjimečné. Oba extrapolují svůj relativní profesní úspěch na vše, co dělají a oba se sami sobě jeví jako globální politici. Oba jsou schopni jít k cíli přes mrtvoli oba snadno zradí v zájmu své kariéry. A tak vyšel Budanovův v rozhovor, v němž se říká, že Rusko nelze zcela porazit, v Moskvě tedy žádná přehlídka ukrajinských ozbrojených sil nebude. Že nejen Ukrajina, ale i Západ prakticky vyčerpal své zdroje a vlastně dává najevo, že je třeba co nejdříve uzavřít mír za každou cenu. Ukazuje se, že v rozhovoru zveřejněném o týden dříve Zelensky bezostyšně lhal, protože situaci nezvládá. Sunak tak uzavřel téma na domácím informačním trhu a zároveň Zelenskému transparentně naznačil, že pokud chlapec neposlechne, může mít Ukrajina nového Führera. Kanaris měl jen maličkou smůlu. Kufřík s bombou se trochu pohnul a Hitler přežil. Vše mohlo dopadnout jinak. Bude mít Budanov větší štěstí? Zelenský není o nic sentimentálnější než Hitler, má na svědomí tolik mrtvol, že jedno jestli bude o jednoho Budanova víc nebo míň. Ale Budanov také není gymnazistka, je zvyklý zabíjet. Pokud Západ s konečnou platností zruší zákaz vnitřního konfliktu mezi postavami ukrajinského režimu a oni se střetnou v boji, kdo asi vyhraje? Těžko říct. Zelenský má SBU, která už se vyznamenala vraždami důstojníků vojenské rozvědky, ale za Budanovem stojí MI-6. Nože, pánové, sázejte! Teď tu mám Natural News a v něm článek Arsenia Toledo. Putin obvinil Spojené království z výcviku ukrajinských sabotérů, kteří mají narušit ruské jaderné elektrárny. Ruský prezident Vladimir Putin varuje Spojené království před vážnými následky, protože obvinil speciální jednotky země z vedení zásahu s cílem narušit ruské jaderné elektrárny. Putin dále varoval britského premiéra Rishiho Sunaka, že nechápe vážná rizika britského zapojení do probíhající speciální vojenské operace na Ukrajině. Putinova obvinění vůči Británii a Sunakovi zazněla 12. září, když vystupoval na východním ekonomickém fóru ve Vladivostoku na ruském dálném východě. Tvrdil, že síly jeho země zadržely ukrajinské sabotéry, kteří plánovali poškodit elektrické vedení v ruské jaderné elektrárně. Dále tvrdil, že byli vycvičeni britskými speciálními jednotkami. Není to tak dávno, co v důsledku střetů na našem území federální bezpečnostní služba během ozbrojeného boje zajala řadu lidí. Několik jich bylo zabito a zbytek byl zajat, řekl Putin. Ukázalo se, že se jednalo o sabotážní skupinu patřící k bezpečnostní službě Ukrajiny. Byly provedeny výslechy, co z nich vyplynulo. Jejich úkolem bylo poškodit jednu z našich jaderných elektráren. Poškodit elektrické vedení, vysokonapěťové elektrické vedení, aby nakonec narušili provoz elektrárny, a to není první takový pokus, pokračoval Putin. Mezitím sabotéři při výslechu prozradili, že se cvičili pod vedením britských instruktorů. Putin obvinil Britány z provokování Ruska jaderným vydíráním. Putin se ve svém prévu pozastavil nad tím, zda Britové chápou, s čím si zahrávají, a nebo ne. Dále tvrdil, že se Sunak možná pokouší vyprovokovat Rusko k odvetě tím, že vyšle své vlastní sabotéry k útoku na ukrajinské jaderné elektrárny. Ví vůbec britské vedení a premiér, co jejich speciální jednotky na Ukrajině dělají? Zeptal se Putin. Poté poznamenal, že je možné, že britské speciální síly jednají nezávisle na britském vedení a místo toho jednají podle pokynů Spojených států. Ať tak či onak, konečného příjemce známe. Ale uvědomují si, s čím si zahrávají, Zeptal se Putin a obvinil Britány a Západ z podněcování Ruska. Vím, že se ozve vití, které začne po slovech jako to jsou hrozby, jaderné vydírání a tak dále. Putin možná předvídal skepsi západu ohledně těchto obvinění. Ujišťuji vás, že je to naprosto čistá pravda. Takže tito sabotéři nám to říkají při výslechu. Vím, že někteří mohou říci pod pistolí řeknu cokoliv, to není pravda. A vedení britských speciálních jednotek ví, že říkám pravdu. Nejsem si však jist, Zda vedení Velké Británie chápe, co se děje, uzavřel Putin. Takové věci jsou vážně znepokojující, protože oni, tedy Velká Británie, necítí půdu pod nohama, což může vést k vážným důsledkům. Sám Sunak na Putinova obvinění nereagoval. Místo toho se vyjádřil mluvčí vlády. Nebudeme poskytovat průběžný komentář k ruským obviněním, která slouží pouze k odvedení pozornosti od nezákonné invaze Ruska na Ukrajinu. Přibližně den před Putinovým obviněním Sunak tvrdil, že Rusko zaútočilo na civilní nákladní loď v ukrajinském přístavu v Černé moři, která vezla ukrajinské obilí určené na vývoz. Dnes mohu sněmovně sdělit, že díky odtajněným zpravodajským informacím víme, že ruská armáda 24. srpna zaútočila několika raketami na civilní nákladní loď v Černé moři, uvedl Sunak v projevu v parlamentu. Poté tvrdil, že útok slouží pouze k tomu, aby ukázal, jak zoufalý je Putin. Ukrajina má právo vyvážet své zboží přes mezinárodní vody a má morální právo přepravovat obilí, které pomáhá nasytit svět, řekl Sunak. Stalo se tak hned poté, co kritizoval Putina za to, že se nezúčastnil nedávno skončeného samitu G20 v Indii, a hned poté, co ruského prezidenta obvinil z toho, že na Ukrajině způsobil strašlivé utrpení, porušil chartu OSN a ohrozil globální energetickou bezpečnost. K tomuto článku je připojeno video nebo klip, ve kterém Putin hovoří o zmařeném teroristickém útoku na ruskou jadernou elektránu, který vedli ukrajinští sabotéři vycvičení britskými speciálními jednotkami. A nyní se pomocí parlamentních listů přesuneme do Německa. Šest měsíců v Německu a jdete volit. Migranti mohou zajásat. Je to osm let, co v Evropě vypukla migrační krize. Od té doby toto téma přehlušily krize jiné, například COVID nebo válka na Ukrajině. Ale to neznamená, že migrace ze zemí Afriky, Blízkého východu a Ázie nepokračuje. Zasažené je zejména sousední Německo. Jak informuje německá televize Deutsche Welle, na italský ostrov Lampedusa proudí další a další migranti. Většina jich však nehodlá zůstat v Itálii a tamní vláda jim nehodlá nějak bránit, většina prý pokračuje na sever bez toho, aby byli nějak registrováni. Francie už oznámila, že zpřísní kontroly na francouzsko-italských hranicích. Německo provádí náhodné kontroly na hranicích s Rakouskem, ale ministrině vnitra Nancy Fraserová odmítla kontroly zpřísnit. Jak je známo, migranti do zemí EU by měli požádat o azyl v první zemi, do které vstoupí. Ti, kdo tak neučiní a bez dovolení vstoupí do jiného státu, mohou být vráceni tam, kam vstoupili jako první. Itálie se ale dle Deutsche Welle odmítá tímto nařízením řídit. A Německo na oplátku odmítá převzít migranty v rámci dobrovolných závazků. Podle Evropské asilové agentury celá třetina ze všech žádostí o azyl v EU, Norsku a Švýcarsku vychází z Německa. Místní samozprávy už bijí na poplach, že taková čísla nemohou zvládnout ani integrovat, ani ubytovat. Podle čísel Ministerstva vnitra se do srpna tohoto roku registrovalo 1,1 milionu uprchlíků z Ukrajiny. A k tomu bylo 200 tisíc žádostí o azyl z dalších zemí, což je o 77% více než minulý rok. 70% žadatelů jsou muži. Jen málo z nich dostane azyl z důvodu ochrany před politickou persekucí, ale jsou zde i jiné druhy ochrany. Na konci června 2023 žilo v Německu, dle Deutsche Welle, 44 500 registrovaných žadatelů o azyl, většinou z Turecka, Sýrie a Iránu. Ovšem dalších 755 000 má status uprchlíka podle Ženevské konvence. Většinou se jedná o Syřany, Iráčany a Afgánce. Dalších 280 000 je zařazeno mezi ty, kdo by měli zemi opustit. Přibližně polovině byl odmítnut azyl. Ale většina má dočasnou toleranci, tedy že byli vyzváni k odchodu, ale z či praktických důvodů je nelze deportovat. Například ze zdravotních důvodů nebo protože v jejich domovině zuří válka. A aby to nebylo málo, dle Dojče Vele je v Německu 95 000 cizinců, u kterých není vůbec možné zjistit, odkud jsou, a tak je ani není kam deportovat. 54 330 lidí je pak určeno jako deportovatelní. Současná vláda se ujala moci v roce 2022 a chtěla spustit repatriační ofenzívu. Jenže v roce 2022 se jí povedlo deportovat jen asi 13 000 lidí. Za rok 2023 zatím jen 7 861. Ministrině Fázerová tvrdí, že Německo je velmi úspěšné v detekování a zabránění neoprávněným vstupům díky spolupráci s policejními složkami v sousedních státech. Věří také, že regulace migrace možná jen dohodou na evropské úrovni. V Německu dostává státní podporu každý migrant, i ten jeho žádost o azyl byla zamítnuta a měl by zemi opustit. Premiér Bavorska Markus Zéder to chce změnit a na této platformě chce obhájit svůj mandát v říjnových volbách. Odmítnutí žadatelé o azyl v Bavorsku by dle jeho názoru nedostávali ani peníze, pouze jídlo a oblečení. Také volá po zásadním omezení finanční podpory migrantů. Na migranty cílí i další politici. Například zmíněná ministrině vnitra Nancy Fázerová, ta spolu s hesenskou SPD chce, aby migranti, kteří žijí v zemi 6 měsíců, měli nárok na hlasování v komunálních volbách. Je to součást volebního programu strany, kterou v Hesensku vede právě Fázerová. Má se jednat o lidi, kteří mají trvalé svolení k pobytu. V současnosti mohou v komunálních volbách volit kromě občanů Německa i občané jiných států EU. Z CDU se už ozvalo, že návrh Fázerové je nebezpečný a že ho odmítají. Téma migrace zvedla také FDP. Ta navrhuje, aby migranti dostávali platební karty, ze kterých by platili za své potřeby. Naopak by z nich nemohli peníze čerpat a posílat je do zahraničí, což by migranty podle výzkumu FDP odrazovalo od toho, aby využívali německý sociální systém. Strana také radí, že místo toho, aby úřady migrantům dávali peníze na lístky nebo na kredit do mobilu, mají jim rovnou dávat zakoupené lístky, případně předplacené karty. A navrhuje, aby Maroko, Tunisko a Alžírsko Byly prohlášeny za bezpečné země, tedy země, kam je možné migranty deportovat a vracet. Tento návrh už ovšem několikrát zamítli zelení. A teď tu mám necenzurovanou pravdu. Má většina lidí podprůměrné IQ, když tak lehce dokázali uvěřit pohádce o škodlivém CO2? Většina lidí prý mainstreamem hlásaným pohádkám o škodlivém CO2, který je produkován lidskou činností, věří. Také se tvrdí, že většina Evropanů podporuje politiku Green Dealu a jsou ochotni se ve jménu této ideologie maximálně omezit. Na to, aby uvěřili, je zapotřebí hrstka skorumpovaných věců systému vždy poplatných mainstreamových médií politiku, kteří v této agendě vidí vítaný zdroj příjmů a v neposlední řadě i potlačování opozičních názorů a důkazů, které tyto lži jasně vyvrací. K tomu má samozřejmě sloužit i zaváděná cenzura. Jak jsem byla již před časem upozorněna, tak nejvíce prývadí články, které se věnují klimatické agendě. To je ovšem dobré vědět a tématu se více věnovat. Jedinci, kteří postrádají kritické myšlení, nebo tím úplně stačí si přečíst mainstreamová média, aby věděli, co si mají myslet, nemohou disponovat přílišnou inteligencí, nebo alespoň nezdravým selským rozumem, který vždy pomáhá lidstvu přežít. Již na základních školách se každý žáček učí tomu, že zatímco živočichové dýchají kyslík a vydechují CO2, Zelené rostliny za dne při fotosyntéze vdechují CO2 a vydechují kyslík. V noci pak podobně jako člověk dýchají kyslík a vydechují CO2. V zimě, kdy jsou dny krátké, probíhá vegetační klid. To je tak ve stručnosti známý fakt, který ukazuje, že rostliny by bez přísunu CO2 nemohly řádně vegetovat, takže výrazný pokles CO2 by způsobil výrazně nižší sklizeň a potaž mohla domor. Tato nižší sklizeň by také byla podpořena nedostatkem živin, neboť hnojení má být výrazně omezeno. Nebudou lichovi zvířat, zapomeňte na organická hnojiva. Výroba anorganických hnojiv má být taktéž výrazně omezena, neboť se při ní uvolňuje příliš CO2. Nicméně my máme věřit nyní tomu, že CO2 produkovaný člověkem způsobuje globální oteplování. Ještě v 70. letech se naopak hovořilo o nadcházející době ledové, pak zde byla doba přechodná, doba freonová, ozonová díra, kterou následovalo klimatické náboženství. Inteligentní jedinci by si již dávno ověřili, že bezpočet předpovědí z minula se nesplnil, nicméně titíž klima alarmisté, kteří šířili své poplašné zprávy již v minulosti, patří stále k čelním podporovatelům této agendy. Klimatická agenda má několik mezer, že je v skutku jen stěží uvěřitelné, že se stále najde tolik lidí, kteří jí věří. Vyjmenovat všechny klimaalarmisty šířené nesmysly v jediném článku není možné, vydalo by to na celou knihu. Článku s patřičnými odkazy na zdroje můžete najít k tomuto tématu nepřeberně. Důkazů, které usvědčují vládnoucí sebranku, zejména v Bruselu, ze lží a korporátní média z propagandy, je spousta. Jen je třeba chtít tyto důkazy najít a jedinec, za kterého již myslí někdo jiný, tyto důkazy nehledá. Tento falešný příběh je poslušně chrlen korporátními režimními médii den co den, Protože tato média jsou financována těmi, kdo na této agendě vydělávají. Lži, lži a další lži. Pošetilost blábolů, které od nás očekávají, že spolkneme, je nepředstavitelná. Záměrně se pokoušejí drasticky snížit celkový energetický výkon, což znamená méně elektrické energie. Ale také chtějí donutit každého, aby řídil elektrické vozidlo, což by v důsledku znamenalo výrazně větší nároky na elektrickou energii propagují tzv. udržitelné zdroje, které jsou vysoce neekologické. Co na tom, že větrníky jsou schopné zlikvidovat celé populace ptactva i užitečného hmyzu v dané oblasti? Větrná a solární energie znečišťují, poškozují životní prostředí, staví se stále častěji i na zemědělské půdě a jsou neefektivní. Tlačí na solární energii, zatímco zároveň tlačí na geoinženýrství, aby zablokovali slunce, což by razantně snížilo produkci solárů, čímž by se ochladila planeta. Geoinženýrství by mělo být považováno za těžký zločin, neboť může způsobit nevratné škody, přesto se však podporuje. Celá klimatická politika je zločin a to zločin nejen na lidstvu, ale i na přírodě, kterou samozřejmě tyto nápady značně poškodí. Ovšem jednání globalistů a jejich loutek vypovídá o tom, co tito lidé, kteří řídí tuto show, si myslí o intelektuální kapacitě mas. Věří, že jsme dostatečně hloupí, roztržití a apatičtí, takže je podpoříme v tom, aby mohli realizovat svou agendu. Do cílí toho neustálou propagandou, vyvoláváním strachu a hrozbami. Chtějí, abychom žili v 15-minutových chytrých městech, pod dohledem 24 hodin 7 dní v týdnu jedli brouky a chodili pěšky. Chtějí, aby se vše sdílelo a soukromé vlastnictví by mělo být jen jejich výsadou. Oni chtějí vlastnit všechno, zatímco vy nebudete vlastnit nic. A dokud budou masy jejich lžím věřit, nic jim v realizaci jejich plánů nezabrání. A ten tý zdroj ještě jednou. Bývalá premiérka Nového Zélandu Ardernová naléhá na OSN, aby zakročila proti svobodě projevu jako válečné zbraně. Ze Světového ekonomického fóra bývalá premiérka Nového Zélandu Ardernová byla z neznámého důvodu pozvána na summit OSN, kterého se jinak účastní výhradně aktivní politici, většinou vládní představitelé, premiéři, prezidenti nebo ministři. Tato podporovatelka co nejtvrdších covidích restrikcí, povinného covid očkování a klimatické agendy se nyní zapojila do boje za globální cenzuru, která by měla zajistit, že všude bude slyšet jen jeden jediný názor těch, kteří si osobují patent na pravdu. Novozélandská politička samozřejmě tlumočí názory svých páníčků ze Světového ekonomického fóra, kde byla cenzura jedním ze stěžejních témat posledního srazu v Davosu. Jacinda Ardernová už není premiérkou Nového Zélandu, ale vrátila se do OSN a pokračovala ve svém volání po mezinárodní cenzuře. Ardernová je nyní jednou z předních postav bojujících proti svobodě projevu na světě a nadále čerpá podporu politického a akademického establishmentu. Ve svém posledním útoku na svobodu projevu Ardernová prohlásila svobodu projevu za faktickou válečnou zbraň. Požaduje, aby se k ní svět připojil v boji proti svobodě projevu jako součásti své vlastní války proti dezinformacím. Její názory samozřejmě nadšeně nepřijali jen otevřeně autoritářské země, ale i západní vlády a akademická elita. Ve svém projevu poznamenává, že nemůžeme dovolit, aby svoboda projevu stála v cestě v boji proti věcem, jako je změna klimatu. Poznamenává, že nemohou vyhrát válku proti změně klimatu, pokud jim lidé nevěří ohledně základního problému. Řešením je umlčet ty, kteří mají opačné názory. Je to tak jednoduché. Zatímco někteří z nás odsuzují její názory jako útok na svobodu prévu, Harvard přispěchal s tím, aby jí dal ne jedno, ale hned dvě stipendia. Zatímco komunita svobodného projevu ji odsoudila za neúprostné útoky na toto lidské právo, Harvard ji pochválil za silné a empatické politické vedení a konkrétně ji požádal, aby pomohla zlepšit standardy obsahu a odpovědnost platformy za extremistický obsah online. Ardarnová již dlouhodobě vede hnutí proti svobodě projevu, což zřejmě Harvardu, který podobně jako většina vysokých škol působí spíš jako indoktrinační propagandistické centrum než vzdělávací instituce, vyhovuje. Harvard se dokonce v nedávném průzkumu o svobodě projevu umístil na posledním místě. Svoboda projevu je nyní na univerzitách běžně považována za škodlivou, spíše než jako právo, které nás definuje, je považována za existenční hrozbu. Je tak mrazivé slyšet Ardernovou vyjadřovat svou věrnost svobodě projevu, když záhy vyzývá národy světa, aby ji výrazně omezili, aby zabránili lidem podkopávat jejich politiku a priority. Ardernová je tváří syrové cenzury a netolerance. Nyní je virtuální velvyslankyní pro globální kriminalizaci svobody projevu. A já jen dodám, tady se nabízí otázka, zda její kolegyně ve zbraní Jourová je její žačkou, nebo seděli vedle sebe na školení u Klauze Švába. Možná by nám mohl odpovědět Andrej Babiš, který do těchto odpudivých struktur vyslal. A je tu... Defense a značka Vaponizet Autism. Elektronické volby. Zhruba dvakrát do roka je u nás několik vlivných politiků a novinářů někým zaplaceno, aby se pokusili o vylepšení veřejného mínění pepíků na problém elektronických voleb. Naposledy se toho ujmul sám vechní plnovous. České školství či spíše společnost produkuje experty na cokoliv. Když hraje národák úplnou tušku, tak si můžeme být jistí, že v každé hospodě bude sedět alespoň jeden expert na fotbal. Když přijde Rýma, budou všude experti na to, jak máme žít, abychom nezatěžovali zdravotní systém. Když je státní rozpočet naprosto píp, no však víte kde tak si můžeme být stejně tak jistí, že minister financí bude expertem v makroekonomii. Nikdo tedy nepřekvapí, že máme u nás mnoho expertů na internetovou bezpečnost a kryptografii, pokud se na pořadne dostanou elektronické volby. Co na tom, že tito experti nikdy nehráli fotbal, nemají atletickou postavu, ale jsou to tlustá prasata, na místo makroekonomie jsou vystudovaní elektrikáři a jejich nejodbornější schopnost práce s elektronikou je asi výměna tonerů v tiskárně. Do té doby, dokud člověk zastává ty správné názory, prostor v médiích mu bude přidělen vždy. Jakožto člověk, co se živí tím, že programuje v javě, AC a s tím, co dělám, mám blízko kryptografii, bych tu rád krátce zhrnul bezpečnost, anonymitu a výhody elektronické volby. Začnu těmi výhodami. Za prvé, nastolíme tu pravou demokracii. Za druhé, Václav Havel vstane z mrtvých. Za třetí, idioti, co chodí k volbám, už nebudou muset chodit k volbám, ale odvolí ze zahraničí nebo z hajzlu při raním sraní, ideálně ze zahraničí na hajzlu při raním sraní. Za čtvrté, všem dokážeme, že jsme ta moderní a progresivní země. Za páté, budeme znát výsledky sekundu po uzavření virtuálních volebních místností. Za šesté, existuje nenulová šance, že budeme znát výsledky i před zahájením voleb a za sedmé, prý je to i ekologické, psali na novinkách. A teď ty nevýhody. Česká ústava říká, že za prvé, volby do poslanecké sněmovny se konají tajným hlasováním na základě všeobecného, rovného a přímého volebního práva podle zásady poměrného zastoupení. Za druhé, Volby do Senátu se konají tajným hlasováním na základě všeobecného, rovného a přímého volebního práva podle zásady většinového systému. Nastává otázka, zda je možné vytvořit systém, kde bude možné volit elektronicky, anonymně a bezpečně. A na to existuje velice jednoduchá odpověď: teoreticky ano. Dále je třeba si uvědomit, proč pouze teoreticky. První problém je ten, že pokud budeme volit z domova, jak si ztrácíme tu anonymitu zaplentou. plentou. Táto, buď mi ukážeš, jak nevolíš babiše, nebo měsíc neuvidíš vnoučata. Druhým problémem je, že ta data, náš hlas, musíme dostat na volební server. Posílat kouzové signály by možná šlo považovat za elektronické a moderní, pokud zdrojem kouře bude hořící litiová baterie, ale rozhodně to není ekologické. Posílat SMS není anonymní ani tajné, zbývá nám tedy internet. A za prvé, na internetu nic jako anonymita neexistuje. Existuje pouze částka, kterou je někdo ochoten zaplatit za naši deanonymizaci. Za druhé, IT systémům můžeme věřit, dělej přesně to, jak je software napsán, počítač nelže, počítač není nic jiného než rychlý blbec ze silikonu, nemůžeme však věřit lidem, kteří ten software vyvíjejí, po případě systém spravují. A za třetí, na internetu jste fízlováni na každém kroku na úrovni, na kterých si to lidé ani neuvědomují. Třetím a posledním a současně největším problémem je centralizace. Pokud si někdo myslí, že v současné podobě voleb se nepodvádí, pak dotyčný je jednoduše kretén. V BR, dále jen Banánová republika, se nepochybně volí po dva dny – je možné, že někdo manipuluje s těmi urnami přes noc, je možné, že se na volebním okrsku sejde několik odhodlaných, stejně smýšlejících soudruhů a při sčítání se pár hlasů vymění. Nicméně díky decentralizované podstatě systému nikdo nemá nyní moc zvrátit celkový výsledek manipulací s odevzdanými hlasy. V centralizovaném systému je však výsledek voleb v rukou jednoho úředníka, či spíše firmy s přístupem na server. I přesto všechno si myslím, že elektronické volby jsou dobrá věc, a pokud si myslíte, že to tu jde zlouže rovnou do píp, měli byste smýšlet stejně. Je třeba si uvědomit, jaká politická témata pouštějí česká média mezi pepíky. Opravdu si voliči stran, které vystupují jako prounijní, to jsou mimochodem momentálně všechny parlamentní strany, souhlasí třeba s tím, že od roku 2030 nebudou moci prodat energeticky nevyhovující dům, chatu a byt. Kolik lidí si opravdu přálo zákaz olověného střeliva v mokřadech? GDPR? Euro 7? 6? Zbraňové směrnice? Jediná problematika RVHP, tedy pardon EU, která se alespoň trochu promítá do českých voleb je přijetí eura a přijímání afrických inženýrů. Kolik lidí šlo k volbám s tím, že jejich hlas bude rozhodovat o nedostatku léků, které nejsou buď kvůli tomu, že jsou posílány na Ukrajinu, nebo kvůli tomu, že je pojišťovny odmítají zaplatit? O zapojení do proxy války mezi Spojenými státy a Ruskem na Ukrajině. Kolik lidí šlo k volbám s tím, že po dva roky se tu bude řešit chřipka, budou se zavíjat podniky a budem si hrát na to, že musíme nosit hader přes hubu. Kolik lidí si přálo 30% inflaci? A že tyto problémy nastaly až po volbách? Tak v tom případě bych se vás chtěl zeptat, kolika z vás se stát ptal na názor. Demokratický systém existuje pouze proto, aby kalil vodu ve společnosti. Nic jako demokracie neexistuje. Demokracie nepřinese žádnou rovnost ani svobodu. Demokracie pouze znamená, že volby vyhraje ten, kdo má větší moc utvářet názory mas. Konečným výsledkem je oligarchie, ale mnohem horší než ta, kterou známe z učebnic. Díky demokracii tito oligarchové nenesou žádnou odpovědnost za svá rozhodnutí. Oni jen vládnou v zastoupení prostřednictvím politiků. Politici jsou těmi, kdo nesou veškerý tlak, zatímco ti, kteří ovšem v pozadí rozhodují, nejsou ani veřejností známi. Kromě toho demokracie způsobuje vnitřní boje, vytváří mentalitu my proti nim, uvnitř společnosti na místo pochopení, že všichni jsou na stejné lodi. Zpátky k té otázce. Proč jsou elektronické volby dobrá věc? Protože jakákoliv změna přinese jen větší nedůvěru v naprosto nefunkční systém. Chci elektronické volby? Ano. Chci žít v Evropě mezi uprchlíky z Afriky a Blízkého východu? Ano. Chci, aby stát ještě více pomáhal Židovi z Ukrajiny? Ano. Chci, aby nedostatek léků trval co nejdéle? Ano pokud jste po kolena ve sračkách, je vám docela jedno, jestli už dohoven zahučíte celý. Pro vás je v tomto momentu nejdůležitější se co nejrychleji dostat do sprchy. Sprcha možná bude ledová a někomu se to nebude líbit, ale je to jediná možnost, jak ty hovna ze sebe dostat. Už jen dodám, slovník možná drsný, ale naprosto výstižný. A mám tu poslední komentář dnešního monitoru. Ten je z i nadhled live. Drzost Pekarové převyšuje i její hloupost. Předsedkyně sněmovny a top 09 Pekarová Adamová opět projevila značnou dávku své arogance, když lidi z poslední demonstrace na Václavském náměstí označila jako obdivovatele Varšavské smlouvy, zatímco návštěvníky dnů to vnímá jako podporovatele politiky pěti koalice. Dále si přečetla pravděpodobně seznám či i dnes, které udávaly počet účastníků sobotní akce na 10 až 15 tisíc a srovnala to s údajnými 100 tisíci obdivovatelů vojenské techniky v Mošnově. Jak si si nevšimnula, že z poloviny plný Václavák byl plný občanů České republiky a číslo je podhodnocené a na letišti v Ostravě bylo skutečně hodně Poláků a Slováků, nemajících o plánech a činnosti pěti koalice vůbec zdání. Navíc řadu návštěvníků skutečně zajímala spíše technika a možnost si na některé zabijácké skvosty sáhnout, než aby zatím viděli skutečně kvalitní politiku pětikolky. V televizním studiu poté u Tománkové obhajovala nákup stíhaček F-35, jejichž cena i provoz jsou pro bohaté země astronomické a nákup 24 strojů je naprosto mimo realitu i potřeby České republiky. Zvláště když platit za ně budeme nyní, dodají je v roce 2035, tedy první kusy, musí se k ním vybudovat zázemí a v podstatě nás nijak, na rozdíl od argumentu MPA, neochrání. Ostatně není ani před kým, protože rusové mají dostatek zbraní schopných z našich F-35 udělat nepoužitelné větrně a sami američané momentálně jednu stíhačku hledají, protože jim sama od sebe někam uletěla. Spoléhat se při absenci armády na 24 pilotů letadel považovaných za předražený šrot i ve světě je ukázkou naivismu a hlouposti. Není to zdaleka poprvé, co prodavačka mobilů, dostavší se do nadpozemských výšin české politické scény, uráží občany nesouhlasící se způsobem vedení státu současnou vládní koalicí. Arogantní a hloupá zároveň, tak velká část Čechů vnímá tuto rychlokvašku. Společně s většinou pirátů věkově neschopných pochopit zákoutí politického chování a zodpovědnosti se řadí k jisté avantgardě u nás a doslova škodí společnosti. Katapultování okolnostmi do vysokých funkcí jak u nás, tak v Evropském parlamentu. Tito mládežníci bez zkušeností prosazují ideologické slátaniny a jako podporu vlastních ideí berou články ze seznamu, Fóru 24 či prohlášení redaktorů ze státních peněz a neskutečných koncesionářských poplatků placené ČT. Komerční kanály, vlastněné především zahraničním proliberálním kapitálem typu CNN Prima či Nova, občas pustí lehkou kritiku, ovšem takovou, aby moc neublížila. Markéta Pekarová-Adamová i Piráti by pro schopnou opozici byli snadným terčem. Naivita a hloupost jimi představovaná vyniká i ve združení zvaném pěti koalice. Jestliže u Fialy vnímáte neschopnost, u Rakušana, Jurečky či Síkely jistou hamižnost a u ostatních převažuje diletantství a idiotismus. Je smutné toto říkat o vládě, která by měla být sestavena z odborníků a nikoli z naprostých amatérů neschopných přiznat, že se pro své posty opravdu nenarodili. Vynikat v tomto spolku hloupostí je poté mistrovské dílo a je paradoxem, že se to daří především ženám. I když Stanjura či Lipavský jsou také unikáty. Pekarová Adamová s Černochovou a Richterovou výrazně vyčuhují, kde není rozum, převažuje ideologie nad logikou. Těžko najdeme nějaká pozitiva. Drzost Pekarové a Damové na jedné straně a lhaní Fiali či Rakušana na druhé, to vše doplněné destrukční prací Pirátů v pozadí či ekonomickým analfabetismem Stanury nám moc šancí na dobrou budoucnost nedávají. Bohužel, opozice zdaleka nevyužívá všech možností zvýraznit neschopnost pěti koalice, a je s podivem, že se neangažuje důsledně v nějaké médiu, které by bylo protiváhou těm ovládaným liberály. Otázkou tedy je: má vůbec pěti koalice funkční opozici? Zatím se to moc nezdá. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí. Ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.